Na začátek meditace se sklidníme. Zvolna a přirozeně dýcháme. Pozorujeme proud vzduchu na okrajích našich nosních dírek. Nejdříve si uvědomíme, proč meditujeme, že je to cesta, jak se dostat nekončícího koloběhu nepříjemného prožívání a poté, co nabídeme dostatek kapacity, budeme schopni pomáhat i ostatním bytostem. Teď přeneseme svoji pozornost na svoje dlaně a ruce. Ale nepozorujeme povrch těla, ale zaměříme se na vnitřní prostor. A nepozorujeme, že uvnitř jsou svaly, kosti, tělní tekutiny, ale vnímáme jakýsi živý prostor, který je uvnitř našich dlaní a rukou. A když teď vnímáme vnitřní prostor svých rukou, uvědomujeme si, že nedokážeme přesně rozpoznat hranici. Hranici svého těla. To, kde začínají ruce a kde končí a kde začíná okolní prostor. Jakoby naše ruce volně přecházely do okolního prostoru. Teď zaměřte svoji pozornost i na předloktí a lokty. A vnímejte vnitřní prostor tam. Přidejte k tomu i zbytek paží a ramena a vnímejte prostor i v nich. Zaměřte svou pozornost i na vnitřní prostor krku a hlavy. Uvědomte si, že všude tam, kde zaměříte svou pozornost, se začnou smazávat hranice vašeho těla. A jestli máte ještě dojem, že někde jasně vnímáte tuto hranici, tak tam jenom chviličku podržte pozornost. A hranice se zvolna rozplyne. Teď zaměřte svoji pozornost na hruď, záda, bedra a břicho. A vnímejte vnitřní prostor tam. Přidejte k tomu i oblast pánve a kyčlů a vnímejte vnitřní prostor i tam. Teď rozšiřte svou pozornost i na stehna a kolena a zaměřujte se na vnitřní prostor i v nich.
mějte vnitřní prostor i v lýtkách a holeních. A nakonec se zaměřte i na kotníky, paty, nárty a chodidla a vnímejte vnitřní prostor tam. Teď přeneste svoji pozornost do srdečního centra. A vnímejte vnitřní prostor svého těla celkově. A zase, jestli se vám zdá, že vaše tělo má někde jasně danou ostrou hranici, tak tam jenom na chvilku podržte svou pozornost. Když takhle vnímáme celkově vnitřní prostor svého těla, tak si najednou uvědomujeme, že nejsme schopni přesně určit, kde naše tělo začíná, kde končí, kde začíná okolní prostor. Že pocit z toho, jak velké je naše tělo, daleko přesahuje informaci, kterou máme z našich očí. Když odmyslíme ten obraz svého těla, který vnímáme očima, tak zjistíme, že vlastně naše tělo pokračuje dál do prostoru. Jako by jsme neměli žádné hranice. A teď půjdeme ještě o kousek dál. Teď si uvědomte vnitřní prostor toho, na čem sedíte. Ať je to židle, meditační polštářek, deka nebo jen koberec. Začněte sledovat vnitřní prostor v tom, na čem sedíte. Ale zase, nezaměřujte se na materiál, který je tam, ale vnímejte prostor, který je v tom předmětu, na kterém sedíte. Jakmile se zaměříte na vnitřní prostor toho, na čem sedíte, začnou se zase automaticky smazávat hranice. Teď vnímejte i vnitřní prostor podlahy pod vámi. I vnitřní prostor podlahy kolem vás. Vnímejte vnitřní prostor podlahy v celé místnosti. I vnitřní prostor stěn, stropu. Vnímejte vnitřní prostor celého domu. Uvědomte si vnitřní prostor okolí domu. Ulice. Přírody. Vnitřní prostor ostatních domů. Aut, lidí. Stromů.
a nakonec si uvědomte vnitřní prostory oblohy a vzduchu. A i když zmizely všechny formy, naše pozornost je tady stále. Stále si všechno uvědomujeme. Nejsme tím pozorovatelem, který si všechno uvědomuje. I když zmizely formy. A samozřejmě jsme tím pozorovatelem, i když se formy objeví. Sami sebe se zeptejte, vnímám? A po této otázce si jakoby zaměříme automaticky sami na sebe. Na tu živou skutečnost, která oživuje všechny formy v tomto světě. Tu otázku můžeme opakovat stále dokola. Protože my jsme tím, co vnímá všechno ostatní. A i když potom otevřeme oči, tak si stále uvědomujeme vnitřní prostor ve všem, který prostupuje každou formou. A na závěr meditace věnujeme všechny dobré dojmy, které jsme získali touto praxí, ostatním bytostem s přáním a díky nim rozpoznají jediné trvalé štěstí, podstatu svého vědomí.